Zvedám, jsem posilovně sám a zvedám, když já na to mám. Kliky, triky, všechny cviky, matla, prádla, těžký činky, bílý Nike, rychlý sprinty, mám pernamentku do posilovny. Mám svůj bicák, bicák, mám velký tricák, tricák. Držo, ty držu, ty držu, ty držu, ty držu, ty. Teď máš nějakou ebolu. Umlčel jsem to právě. Ne. No a kvůli komu mám ebolu, vole, debile? Kvůli sobě, vole. Kriple, vole. Nakazí a ještě si ze mě dělá sram. Kdybys mi kupoval venky, hejsta. No, jasně. Ty vole. A vůbec, to je tvoje mínus, že se se mnou bavíš. No to je, a velký. Tak ti dohaží. No, tak taky, že půjdu. Ty máš takový štěstí, ty debile. Já bych se posral, kdyby mě zazavil. Já už bych to smazal. Až se fokusnu. Tak jo, tak jdu fokusovat Ašenu. Kde je ta kurva? Já jdu fokusovat Ašenu do píč. Píčo! Vole, mrda! Jsem největší zepas na světě, vy mrdky, vole! Píčo! Lidský tělo je, vole, kus zasraného hovna, vole. Hej, ty vole, kdyby jsme bydleli v té Praze, tak bychom fakt, ty vole, i já bych se nějak zapojil a natáčeli bychom nějaký strašný sračky, nebo bychom měli peníze. Prostě bychom natáčeli pranky a sociální experimenty. Do píči! Třeba jako Datel. Nejlepší dřepař na světě, ty mrdko, vole. Vole, mrda! Ho, ho! Píčo! Debile!